Ještě jeden moment z uplynulého kola a to je neskutečná rychlost Vasila Kušeje. Vasil Kušej dal svůj první ligový gól v dresu Mladé Boleslavy v utkání s Hradcem Králové, kde jsou oba vlastně v Boleslavi doma, ale spálil ještě asi další 4 tutovky, kdy běžel sám na brankáře Bajzu, takže přestože Hradec prohrál, Pavol Bajza určitě jedním z hrdinů celého zápasu, ale mě zaujala ta Kušejova rychlost, změřená aktuálně přes 35 km hodině, ta rychlost. Světový rekord drží Kylian Mbappé 38. Je, řekněme, výjimečný v té rychlosti? Určitě je to jeho největší přednost a Vasil Kušej, to je další jako zajímavý příběh toho kluka, který odešel v 15 letech z Ústí do Dynama Drážďany, do Německa. Jako profiloval se jako velký talent českého fotbalu. A pak se to taky, jako jsme se bavili o Kikunovi Frýdkovi, se to tako trošku zadrhlo. On se nastartoval rokem a půl v Prostějově v druhé lize a tady jenom ukazuje, že prostě to tam někde má a že je skvělej. A v létě se hraje Euro 21. A kdyby někdo před rokem řekl, že on, když byl v Prostějově, že tam bude, jo, tak asi by si někdo klepal na čelo. Ale teď si myslím, že kdyby ta sestava dělala teď, tak on je prostě v základní sestavě. Na, druhou stranu se ukázal i jako velký spalovač. Máš pro něj nějaký recept? Neměl by ubrat v té rychlosti malinko? Říkal, že by mohl trošku, než na výhři, trošku zpomalit. Ale ne, to, čím člověk věci dělá pomalej, s tím je dělá nepřesně nic. Já si myslím, že je třeba se spolehnout, nacvičit ty instinkty a pak to jako když člověk hraje a chce hrát ty nejsložitější věci, tam už nepomůžou nějaký, tam nepomůžou nějaký zápis nebo paměť, to musí ty ruce, ta kytara to musí zahrát sama. Prostě ten balón tam sám musí letět, prostě to je tak, já si to tak myslím, není to žádná duchařina, čím víc člověk stráví tím sportem, tím víc ví, že čím víc toho umí, čím je schopný to udělat rychlejc, tím to taky udělá přesnějc, protože přesnost, vlastně rychlost to je jenom přesnost. Jak je to, Katko, v ženském fotbale s rychlostí? V tom mužském se to neskutečně sleduje. V poslední době přesně se dělají tyhle ty rekordní zápisy. Mbappé 38, změřili mu, že byl rychlejší, než byla průměrná rychlost Usaina Bolta při světovém rekordu. Ta okamžitá u Bolta byla 44, ale ta průměrná byla nižší než u Mbappého. Jak to je v ženském fotbale? Já teda nevím, jaký jsou u nás ty rychlosti, ale vlastně myslím si, že už teďka skoro všechny týmy mají taky GPSky a na Spartě se hodně jelo tady na to, v jakých zónách vlastně hrajeme a takhle, takže jo, se to sleduje. Ty jsi rychlá hráčka? Ne. Rozhodně ne. Ty jsi takový Messi? No, spíš Horvát. Hlavně upřímná. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.